Děti s lehkým mentálním, těžkým zdravotním, kombinovaným postižením nebo autismem, které navštěvují třetí základní školu, připravili v předvánočním čase besídku pro rodiče. Využili přitom mimo jiné i letošní předvánoční dárek – bubny. Se snažíme získávat různé formy podpory, abychom mohli realizovat celou řadu terapií. Díky spolupráci s občanským sdružením Vervia, která trvá již několik let, můžeme zajišťovat trampolining. Na trojce také zdomácněla kanisterapie nebo hypoterapie a díky letošnímu daru i muzikoterapie. U postižených dětí tyto metody stimulují senzorické myšlení i pohyb. Vzhledem k handicapu se totiž neučí z učebnice, ale formou smyslového vnímání. Škola by v nejbližší době potřebovala dovybavit ještě multisenzorickou místnost za minimálně 100 000 korun. Přivítala by proto další sponzorské dary. Na třetí základní škole funguje 6 tříd pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami, o které se stará 15 učitelek a asistentek pedagoga.